Od čtvrtečních dopoledních hodin jsme intenzivně pracovali na případu vraždy, ke které mělo dojít v jednom z bytových domů ve Velké Bíteši. Intenzivní prací se nám brzy podařilo zjistit osobu podezřelou, kdy se mělo jednat o 53-letého muže z Velké Bíteše. V následujících hodinách se nám podařilo zadokumentovat takové skutečnosti, které svědčily pro to, že skutečně tento muž je pachatelem prověřované vraždy, a proto bylo rozhodnuto o zahájení jeho trestního stíhání. V dopoledních hodinách v sobotu se nám poté podařilo nalézt a zajistit i vražednou zbraň, které se pachatel po činu zbavil. Muž je v tuto chvíli ve vazební věznici v Brně a je ohrožen trestem odnětí svobody na 10 až 18 let.